Návrat prvního stupně je dobrovolný. Roušku děti nasadí jen při kontaktu. House Party je erotická hra, za kterou se nemusíme stydět. Nevím, kdo dělal jakoby ty podobné novinky k tomu. Ale jako, je to trochu k zamyšlení tohle. No. Chcete to asi přečíst, ne? Silně pochopil, že tady všichni viděli tiskovku dneska, takže jdu na to. Když tak hajzete, jestli máš něco k tomu, tak jsem na Discordu, klidně mi můžeš doplnit, jo. Tak. Takže návrat dětí prvního stupně do Labec 25. května. RIP. Štartu, plešinko. Čus. Bude to ale dobrovolné a pokud se to stane, rodiče přijdou o ošetřovné. Roušky budou povinné při blížším kontaktu v lavicích, když budou sami, se děti můžou sundat. OK. Prosím tě, můžeme vysvětlit, jak bude fungovat jako dobrovolný návrat do školy? No, že jako těch pár lidí, kteří nebudou chtít hrát Fortnite, a tak budou do školy na ovole, ale jinak jako budou doma, podle mě. Aha. Já si jako nemyslím, že tady to, jestli to je dobrovolný, tak jak on to říkal, já jsem to viděl ten kousek a on říkal, že jako v médiích se hned objevilo, že to je povinný, ale tam je jako v tom na tom papíře, že jo, je jako možnost návratu prvního stupně do školy, takže to je prostě vyloženě, řekl bych, dobrovolný a je to udělaný primárně pro ty rodiče, který prostě mají malý parchanty a nemůžou je doma hlídat, tak bych to chápal, takže podle mě se nějaký děcka, dejme tomu první, druhá, možná třetí třída, budou do školy a čtvrtá, pátá podle mě je doma prostě jako do září, jo? To tak bych to asi řekl. No tak ale tohle je dobrá otázka, tak samozřejmě to rozhodnou rodiče, protože vy nemáte rozhodný právo v tomhle tom, že jo. Ale já spíš teď přemýšlím, jak to bude vypadat, jo. Nevím, jestli to pamatujete, někdo z vás, ale já si pamatuju chřipkovou epidemii, která byla nikdy. No, on to je fakt strašně dávno už, jo. To bude třeba 20 let nazpátek. Já se pamatuju, že jsem byl ve škole a byli jsme ve třídě, jsme byli 4. A tenhle ten stav byl hrozně absurdní, kdy kvůli prostě jakoby povinní školní docházce jsme tam jakoby fakt teda šli. Samozřejmě, že teda nikdo nic jako neučil prostě, jo, jako nějakým způsobem to probíhalo. Ale takovejhle stav, podle mě teda dopadne, bude úplně stejný. A jakoby v těch školách. A nedáváme moc smysl, jo. Jakoby podle mě je dobrý rozhodnout to buď jako buď tak, anebo tak prostě, jo. Že tohle je takový dost jako mezi, jo. No ono jde o to, že jakoby tím, že to jsou malí děcka, tak to za ně prostě ve finále stejně rozhodnou rodiče, že jo. Prostě nedovolí si nějaký 6-7 letý parchant prostě zůstat doma, když rodiče chtějí poslat do školy. Ale jako já myslím, že tady to je asi možnost dobrá, protože některý rodiče prostě budou chtít, aby ty jejich děcka byly doma, protože budou zesraný z toho. No nebo třeba nemají na výběr, že jo, tak prostě máš jakoby nebo lidi, nemaj, co dělají ve zdravotnictví, nebo dělají prostě jakoby v těch SMS věcech. Já říkám, no jakoby, že tady to je právě kvůli tomu primárně a podle mě, kdyby dali jako dobrovolně pro druhý stupeň, tak to je jako dávat zodpovědnost do vlastních rukou nějakým dětskám, kterým je 14, no tak ty píčo, to seš úplnej prostě to ne, to ne, prostě to je. To jako ne, to nefunguje, že jo, takže tady se podle mě primárně prostě udělaný kvůli lidem, který ty děcka tam potřebují poslat, ale já si myslím, že i ty děcka, který by mohli zůstat doma, tak ty rodiče tam stejně budou posílat většina, takže podle mě to je takový dobrovolný, nedobrovolný. Nějaký rodiče se budou bát, prostě tam pouštěk, že nechají doma, že jo, ale ten zbytek podle mě prostě půjde do školy. Tak, co tam má dostane za názor? Nejvíc absurdně je to, že chtějí dát dítě do školy a ten první stupeň a plody chtějí, aby šlo do práce, ale co nepovolili jsou družiny. Jo, to je člověče pravda, no. No protože prostě zase to jakoby není dodělaný, no. Ne, tak oni řekli, že každá ale kámo, ale to je dobrá otázka, jakoby jak dneska funguje třeba družiny, ty vole. Prostě potom, co skončí škola, to je v kolik hodin? Kolik končí škola? No. Každý to má jinak. No, já co si pamatuju, tak ale základka asi vždycky končí jako v nějakou jednotnou hodinu, ne? Třeba prostě v půl druhý. Ne, to není. Nemusí. Není to, no v půl druhý se posral, že hodin, ty vole. Prostě vůbec, nech mě mluvit do píči, vole, základka, já jsem ve škole byl mnohem dřív než ty, vole, ty už tam nejsi asi 30 let, kurva, držu.
první třída, dejme tomu, končila u mě třeba, já nevím, v 11, no. Vole, ve 12. Aha. Jo, takže potom ty jdeš na oběd a čekáš na to, až tě vezmou rodiče. Nebo když já jsem byl třeba ve třetí třídě, tak já jsem jezdil prostě ve dvě, ve tři domů ze školy domů. Takže... Jasně. Takže jako bez družiny, když si vezmeš, že oni jako nechají jít ve 11, 12 domů a ty děcka dojíždějí z první třídy, no tak ty vole, to je jako... Interesting. No protože já jsem do družiny nechodil, já jsem na základce chodil na němčinu a na angličtinu, víš? Potom, takže... Je zajímavý to zjistit, že něco takového existuje, ty vole. Takže prostě to je nějaký, to je prostě nějaká jakoby několika hodinová teda session, kde prostě jsou děti v družině, hrajou si spolu Fortnite a pak ti rodiče vezmou ve zvuky domů, jo. Výborný. Jo. OK. Tak, jdeme dál. Druhý stupeň do školy už nepůjde třeba vůbec, vzdalená výuka bude až do 30. června. Jasně. Pokud bude situace dobrá, mohly by děti během června chodit na vybrané vzdělávací aktivity, ale na to je ještě brzo řešit a je to předčasný, souhlasím. Do školy může jít ten, kdo bude mít zájem, jde o pomoc pro rodiče, který potřebují řešit ekonomickou situaci. Ano, jak jsme vlastně se bavili na začátku, že jo, prostě. Tak děti, kteří zůstanou doma, měly fungovat v stejné rychlosti, jako ty, které do školy budou docházet, nebo je to o žádném zázračném tempu. Hodnocení v tuto chvíli není klíčové. Doufám, že nedojde k tomu, že se budou snažit učitelé doznámkovat žáky. Chystáme hlášku, která vypne počet známek v předmětu, aby mohly být klasifikován. Známky nejsou v tuto chvíli klíčové. Podotkl rovněž šéf rezortu školství. Podle něj stačí zpětná vazba podobě slodní hodnocení o případném pokroku. Já jsem hrozně rád, že v roce 2020 konečně někoho napadlo použít hlavu, že známky jsou něco, co mělo skončit před třeba 150 lety prostě. To je úplně... Jakoby, to je fakt jakoby tak strašně špatná věc, která tady vůbec nemá být už tak hrozně dlouho. Akorát, že obviously ono je strašně těžký kompletně překopat celý ten školní systém, já to chápu, jo. No ale to je zase diskuze prostě nadlouho, že jo. Jak tady koukám v chatu, tvoje názory nikoho nezajímají, kdy hrát plešou, ne? Taky cesta, jako no. Buďte rádi, že máte klíče, vole. No ale jako tohle to prostě je jakoby fakt jedna z věcí, co hrozně rád vidím, jo. Kdy reálně škola by měla být o tom, teď je to trochu mimo tohoto téma, jo, ale škola by prostě měla být o tom, že ty dokončíš školu dokončí všichni a každý z toho vypadne s nějakou zpětnou vazbou, kterou prostě potom může anebo nemusí rozvíjet podle toho, jak on chce anebo jak chtějí jeho rodiče. Protože každý dítě je prostě úplně jiný a mně přijde, že prostě ten známkovací systém, který je od 1 do 5 anebo v případě mýho grafika od 1 do N jako neklasifikován, tak prostě podle mě není úplně ideální. Jo. Je to takový docela zvláštní. No. Tak, celoušky. Pokud budou udrženy rozestupy mezi dětmi, že budou sedět po jednom, není nutné, aby děti měly roušky. To se zůfali děláte prdelné země, ty vole. To je hrozný vtip, tady to, no. Jo. Takže, teďko byla měsíc karanténa, prostě. A teď najednou pošleme děti, ty vole. Do školy bez roušek. Teda, samozřejmě s rouškama, ale nebudeme nutit mít roušky, no tak to se dělá asi prdel ze mě, ne? A já se hrozně líbí to, jak tady máš prostě v Česku je přímo i skupina, kde lidi fotí lidi, kteří nenosejí roušky na Facebooku. Prostě lidi se udávají kvůli tomu, že ty roušky nenosejí, posílají to policajtům, nahlašují, že tamhle se zhlukují skupiny více jak dvou lidí, nemají roušky, nebo to, jak byla třeba ta holka, jaký proples ten policajt, že jo, co se řešilo. A prostě oni měsíc na to najednou řeknou, vole, školy otevřem, že jo, pošlem tam maturanty, vejšky se otevřou, přijímačky budou a i bez roušek na to taky serem, že jo, to by bylo nezvladatelný, ale škola bude, vole. To je fakt jako pepega mindset tady. Tohle se mi nelíbí, prostě jakoby donuťte ty děti, ať ty roušky mají, tohle se mi nelíbí, ale tak zase co já vím, prostě jsem krábelvej streamer. Co se týká jídla, je potřeba dodržet epidemiologické pravidla. Pokud to nepůjde, musí se zařídit jiná forma stravování. Hele, ale to je taky prostě úplně absurdní, jakoby otevřít jídelny, ty vole.
Dobře, já teď se zase prostě jako boomer zeptám, jo. Jak to je dneska se školníma jídelnama? Může se tam stravovat i někdo jiný? Kromě ano. školáků v té Ano. No tak, ano. What the hell, ty teda, bro. Nevím, jak to je na základkách, jestli mají přímo jako základky to, ale já bych řekl, že jo, protože většinou to dělají. No. Třeba u nás máš normálně menzy, nějaká... že jo, a tam prostě chodí lidi z okolí, že jo, se najíst. Yes, no, yes. Tak kámo, tak co to je, ty vole, prostě. Takže vezmeš malý děti, vole, a narveš tam bezďáky, vole, tak, narveš tam prostě ty vole, lidi v okolní, vole, narveš tam lidi, co pracují, vole, prostě, no super, ty vole, no. Důchodci tam chodí na oběd, jo, ale, no. Pozor, restaurace, hospody, to zavřem do 8. června, ale jídelny ty otevřem hned se školama, šup, šup. Já bych normálně, možná bych na těch základkách rovnou zavedl, že by tam měli prodávat nealkoholický pivo, prostě. Aby se ty děti jako zvykly, ty vole, prostě, když jsme teda u toho, ne. Ježišmarja, ty vole, to je zas biznis. A já nevím, který, jako kdo tohle to vymyslel, protože to jde úplně proti sobě všechny ty. Vůbec to nedává smysl, ty vole. Jako jediný, co zatím mně připadá rozumný, je to, že ten první stupeň máš školní jídelna, je pro zaměstnance školy a žáky, nikdy tam ne, to není pravda. Na svíze ona se strašně záleží, jakoby, ve které škole se nachází. Tady totiž jde o to, kolik je v Čechách škol? Já se tipnu. 2000? Možná přeháním, co? 30. No kámo, tak 30 jich je prostě na Praze 9 třeba. Já jo. Se podívám. Počet škol včera... 4172 základních škol a to ještě nejsou střední. Ty krávo. Dobře, takže je teda 5000 dohromady třeba, jo. Abychom byli, abychom měli nějaký ještě číslo. Ještě víc, ale mnohem. No, tak ty máš 5000 škol a věřím tomu, že tak třeba minimálně 50% těch jakoby zařízení má nějakou svoji jídelnu. Abychom teda byli jakoby zase zjednodušený, tak řekneme, že jich je 1500. Takže ty máš 1500 jídelen. A určitě minimálně 20% z nich tak je open to public. Takže ty prostě stejně si zase nevyřešil ten problém, který se týká toho šíření toho viru. A jakmile je tam prostě přijde na každý dítě, co se teda klidně může stát, a není to jen boomerka, tak říká Herdin. To je úplná píčovina. Prostě tak se může zase prostě stát nějaký problém, jo. No, ale to je... Necháme to bejt, no. Jdeme přes tu donaty, prosím tě, jo. Chlapi, děkuji vám. Jsem žalud, kámoši mi ho lížou. Děkuji za donate. Musím mít zaplay zvuk? Nemusíš. Dafíčku děkuji, budeš mít aspoň diváky, ano. Term se děkuji za Prime. Mrážku, konečně mi to spadlo, ve 4 hodiny ráno se to stalo, 100 hodin plus club hype. Není zač, bratře. A gratuluju, gratuluju. Gratuluju, gratuluju. Tak. Pokud budu držet rozestupy mezi dětma, že budu sekat po jednom, není nutný, aby děti měly roušky. Co se týká, hele, ale teď jsem mají nasranej prostě, ty vole. A když už jsme teď u těch jídelen, jo, jsou dneska třeba jako na druhém stupni na každý škole automaty na kondomy? Takový třeba jako basic věci? Ne, aspoň jsem to nikdy neviděl teda. Kámo, já jsem byl ve škole před 15 lety a na každý škole, na který jsem byl, tak tohle to normálně bylo součástí. To je úplně basic věc, no. Já neříkám na základce, já říkám, no tak, dobře. 15 letý, to je kolikátý stupeň, prosím, to je druhý stupeň, ne? To je 8. třída? To je 9 a prvá. To je 9. To je konec druhého stupně. No, tak to asi přeháním, protože to už zase nedává smysl, že jo. Co to bylo za školu? No to byla kam elitní škola. Je to sice vtipný, že na tu školu chodilo asi 4 ženský, no. Ale to už je věc druhá, ty vole. A jinak, by the way, dobrý point, no. Budeš mít ve třídě, budeš mít děcka, který budou sedět samotní v lavici, mm-hmm. ale jídelny, pokud to nejsou nějaký obrovský jídelny, tak jsou většinou stoly po třeba 4, 6, 8 lidech. No jasně, to je velký lavici, no. No, takže vlastně to, že si tam pošleš, vole, parchanty bez roušek, protože budou metr od sebe, tě úplně k hovnu, že jo? A potom je pošleš do jídelny, kde s rouškou asi logicky žrát nebudou a budou všechny naplácaný vedle sebe a budou sedět jak vedle sebe, tak naproti sobě. Skvělý. Takže vlastně jakoby daleko jednodušší je vzít celý druhý stupeň z celé České republiky a normálně a prostě všechny ty děcka
je poslat do Krušných hor. Naházet po celých Krušných horách prostě pump guny, vole. A jedeme pořádnej velký Battle Royale, tyjo. Battle Royale, no, no, no. A ten jeden, co to vyhraje prostě, tak bude týpek, no. Jako to je fakt, to má se nejjednodušší cesta, tyjo. Jako tohle to se mi teda vůbec nelíbí s těma jídelnama. Ach jo. Ale zase by to byl content, jako jo, to teda... Jo. Definitivně. Když tak já bych to plně kástil, teda jo. Z no, z nějakých dronů by to bylo dobrý. Jo. Tak, bylo to dobré, pokud by děti seděly v vlastní lavici, aby se roušky mohly sundat. Upřesnil koordinátor epidemiologického týmu, pan Maďar. Čech. Když bude skupinová aktivita, měli by se je však nasadit. Bude se omezovat provoz na chodbách a roušky se budou muset nosit ve společných prostorách. Prostorách. A... Jo, takhle. Takže vy mi jako chcete říct, že učitelé, který už teďko toho mají plný brejle, tak budou ještě nějakým způsobem jako koordinovat provoz na chodbách ve škole? No a budou hlídat, jestli děcka mají roušky, jo. Kdyby je měli mít a tak, to všechno dělá. Takže ten jeden školník, který v té škole je, který bere 13 000 hrubýho a dělá tam 40 let, tak bude koordinovat 400 dětí prostě. Mhm. No tak to je fakt super, teda to... A to je jako i u nás na škole se to aspoň rozdílí mezi učitele, že jo? Ježiši Kriste. Takže prostě... Budu jim měřit teplotu, no, tak to bych se vůbec postaral. Víš, vždycky přede dveřma, tam bude stát s tím čipovacím teploměrem, vole, blikne ho. Budem rovnou rvát čipky do prdele, prostě těm dětem. Bude to jednodušší. Podle plagy musí být ve školách dostupný ochranný prostředky dezinfekce. Neočekávám, že by se stát měl nakupovat ochranný pomůcky, protože není zřizovatelem a měl by školám zajistit, že je budou moci nakoupit. Ok, to je asi celkem jakoby obvious. Tak, od 11. května se budou studenti středního vzdělání vrátit do škol a dokončit jí tak, aby mohli složit maturitní zkoušku. Gratuluju všem. Celé to smaturuju. Mně jste také řekl, že s maturitama se počítá i na konci verzovatořích. Co se přijímací zkoušek týká, z pohledu epidemiologického je to výrazný riziko, proto je jednotká přijímací zkouška zařazená až na konec tady v červnu. No a prostě tady jakoby třeba riziko družin, ty vole, a jídelen, to je jakoby teda věc druhá, jo. No. Ach jo. Děti ve skupinách. Maďar, Čech. Sdělil, že představa je taková, že se budou muset děti držet pohromadě ve skupinách. Rodiče budou muset podepsat prohlášení, že v rodině není nikdo rizikový. A jak to mají kurva ty rodiče asi vědět, že nejsou rizikoví pro ten kolektiv? Když ta nemoc má 2 týdny inkubační dobu. Jde o chronické nemoci, anebo i věk domácnosti, jestli teda tam nejsou seniori. A ty jsi neslyšel toho, ty jsi neslyšel, co řekl Babiš ještě předtím, nebo myslím, že těsně nějak, jak se zavřeli školy, to bylo hrozně vtipný teda, jo. On to myslím měl kovy v tom videu, jak řekl, že když tak se ptejte těch dětí, jestli nebyly náhodou někde, vole, v rizikový oblasti, prostě. A já úplně vidím, jak tam přijdou ty učitelky a zeptají se těch děcek, aby podepsali papír, že nebyli v žádný rizikový oblasti, že vědějí, že nikdo z té rodiny nemá možnost nákazy. Já úplně to vidím na tom prvním stupni ještě k tomu. Jako zase, abych to změkčil, já opět chápu, že jsme jako v pandemické situaci, ale tohle je takový... zamyšlení prostě, no. Ve školní skupině by byly řešeny úkoly, které se řeší doma, domácí úkoly nebudou. Podle Maďara, Čecha, stačí, když děti budou mít klasické látkové roušky. Stačí 2 na den, protože nebudou mít pořád. Současně potřeba zajistit 101 z dezinfekcí. Paradoxná dezinfekce je otázkou domluvy a koordinace ze strany ředitelů, není to takový problém. Důležité je,
aby se děti stýkaly v šatnách jen minimálně. To je hodně zvláštní věta. Faktorů je mnoho, nejdou udělat plošně pro velké školy a menší vesnické školy. K tomu jsou ředitelé, kteří na základě manuálu vyhodnotí, jestli jsou opatření schopná splnit nebo ne. Prosím tě, já opět se jako boomer zeptám, jak dneska vypadá třeba převlíkání ve školách prostě? To pořád jsou prostě takový máš... ty... No, pojdej, pojdej. Prostě pojdej. Je šatna. Prostě je šatna, tam se převlíkají všichni. Vysvětli mi, co to je šatna. Pojď. Šatna, prostě dlouhá místnost, která, dejme tomu, je rozvětvená... Je to uzamykatelná místnost? Ne, nebo u nás teda aspoň ne. Je to průchozí místnost. Je to normálně průchozí místnost, na okay, kterou... Dobře, pokračuj. Je to no. Normální průchozí místnost a... Představ si, jako kdyby si jel prostě dlouhou silnici a z tý vedli kolmí na to další ulice. A přesně takhle vypadá třeba u nás šatna, jo? A v každý tý v uvozovkách ulici jsou napleskaný skříníky naproti sobě. Jo, jasně, a dobrý. A nejsou tam žádný dveře, nedá se to nějak zavřít nic, prostě všichni vidějí na všechny v tý. No takže to není šatna, vole. Je to šatna. To ne, to není nebo šatna. Tak se tomu u nás říká, to je tomu, šatna. Tomu se říká fitko, vole, prostě. Tam jako přijdeš, hodíš se tam věce do prdela, že jo? A přesně takhle to vypadá, to přesně no. Takhle, jak to říkáš, vypadá naše šatna. Tak. No tak to jako je taky takový k zamyšlení, že jo? Ale, jako to teda fakt mě zajímá, jak to chtějí jako udělat, že jo? Protože jestli budeš mít nějakou velkou školu. Čete, prosím vás, jak se jmenuje ta největší střední škola v Čechách? Je to... Ach jo. Chodí tam 2500 žáků. Je to technická škola. Určitě budete vědět, některý z vás. Střední. Střední. Mendelova. Jo, jo, Mendelova. Mendelova, střední škola Mendelova. No, myslím, že by to měla být tato. On jich možná teda bude víc. A jako, teď si představ, že teda se ti tam vrátí nějaký malý počet lidí. Do té školy, třeba 500, tak ty stejně musíš nějak zařídit, aby ty děcka teda chodila do té šatny třeba po jednom, nebo třeba po třech prostě. Takže stejně potřebuješ zase člověka, který to bude řídit. Protože já nevěřím tomu, že by ty děcka se to odřídili sami tohleto přece. To je blbost, ne? Ty prostě máš pořád, ty máš prostě pořád problém v tom, že ta škola je nastavená tím způsobem, že ty přijdeš do školy, já nevím, kdy se otevírá škola, jo, jestli v 7 ráno, nebo v 7:30 ráno, v kolik se otevírá škola? Mezi půl, no, jo, to nevím, já tam chodím vždycky jen tak před začátkem hodiny, ale... Dobrý, tak řekněme, že v půl 8, jo? Půl, ne, to dřív, určitě, v půl 7, řekl bych, až třeba ve 7:45 se určitě otevře. Dobře, tak od 7, jo? Dej takže máš hodinu na to... Aby ty děcka prošly tím koridorem té šatny. Protože ti v 8 začíná výuka. Yes. Zároveň nechceš, aby ty děcka tam lítaly v poslední minutě. Protože ti začíná výuka v těch 8. Tak. Takže ty potřebuješ někdy, teď to hodně přeženu, jo? V 7:45 by už všichni měli být takoby rady ve třídách, že jo? Tak. To znamená, že teda pokud chtějí splnit tyhle ty pravidla, tak ty děti ale musí do té školy jít jako o hodinu dřív? Prostě. Protože jinak budeš mít frontu venku. A budou se ti srocovat děcka, že jo? A pak jsou tady prostě takový absurdní školy, jako je třeba Panská, vole. Všichni, co chodí na Panskou, tak víte, že jo? Jo? Kde vy, když jdete na Panskou, tak venku je silnice a tam není jakoby žádný velký koridor, kam se prostě můžou jakoby lidi potkat. Tam prostě musí jakoby lidi stát v nějaký velký frontě, 2 metry od sebe, že jo, úplně ideálně. Prostě mi to přijde úplně absurdní tohleto, fakt celkově. No, tam jde jako je absolutně nepředstavitelný, že by někdo očekával, že ty děcka si to uvědomí sami, jo. Já jsem 2 roky doučoval jsem tyhle ty ročníky, doučoval jsem, dejme tomu, 1. až 4. třídu. A ty děcka, i přesto, že jsou ve 4. třídě, a dejme tomu, teď to hodně s nadsázkou, že už jsou docela rozumný oproti té první, tak tohle prostě ne, to ti nevíde ani v té 4. třídě prostě, jo, to je jako očekávat něco, že ty děcka sami si řeknou, jo, nesmíme stát vedle sebe, nebo já nevím co, to nejde prostě. No je to divný, jako takhle, zase, já za sebe nechci dělat jako nějakýho mega chytrýho člověka, ale prostě přijde mi, že teď jsem tady vymyslel z hlavy hrozně moc problémů, který můžou vzniknout. Neříkám, že nutně musí, jo, ale řešení je jednoduchý.
Nechte doma prostě. Tak, druhý stupeň na střední škole. A možná to vyřeší to, že prostě to není povinný pro ten první stupeň, že jo? No. Nakonec asi ano. Já hele, upřímně, jako já pokud bych prostě měl doma malý dítě, který by teďko šlo třeba do páté třídy, tak bych určitě nechal doma. Můj osobní názor prostě. Jo, jako já nechám každým rodiče, ať se rozhodne sám, ale teda tohle mi je prostě absurdní. Jako že... mně se hrozně líbí, nebo líbí mě to spíš sere, než že se mi to líbí, jo? Takový ten argument. Když já teď to fakt neberu z toho pohledu, že jsem maturant nebo že jich nechtěl maturant, teď to tak nemyslím, ale prostě viděl jsem hodně komentářů, kde lidi psali jakože hahaha, ale my jsme taky lidi, že jo, maturanti, a proč máme být my vystavený tomu riziku, když ostatní studenti zůstanou doma, že jo. To mě třeba jako je víceméně jedno, já nejsem tak jako, že bych z toho byl tak zasraný, ale spíš jde o to, že ty lidi řeknou, no jo, vole, u nás ve fabrice stejně pracuje 200 lidí, je nás tam mnohem víc než u vás ve škole, ale to podle mě není absolutně žádný důvod kvůli tomu, aby se to riziko ještě zbytečně zvyšovalo, že jo? Jo, ale já ten argument chápu prostě, protože jakoby svět je složitý. Moje nejmladší sestra, který teďko je... Teď se nestrávně. Ježiš, kolik jí je? Píči. Myslím, že je 14. Tak chodila na školu, na základku, nebo teda ještě pořád chodí, která je na vesnici. A na tu vesnickou školu tak chodí, já nevím, 80 dětí tam třeba dochází. Rozumíš? Takže tam jakoby není problém to zvládnout v rámci těch jako jednotlivých prostě tříd určitě tohleto, jo. Ale bavíme se tady prostě o problémech u těch velikých škol, které jsou obviously v Praze, v Brně, v Plzni, ve Varech a tak prostě, že jo. Je to tak zamyšlení. Doufám, že to dá 14, jsem si jistý. Tak, druhý stupeň a střední školy. Jak se na základě šetření potvrdila Česká školní inspekce ve vzdálené výuce, je vhodné se soustředit na profilové předměty. Potvrdilo se, že apel, které ministerstvo školství dávalo před několika týdny, byl na místě, protože spousta učitelů posílala nadměrné množství úkolů. Obvykle, no jak jinak. Lol. Je potřeba si uvědomit, jaké má dítě zázemí. Výbavu, počítač, to rodiče, jestli mají home office, jestli chodí do práce a tak dále. No, výborně. Tady někdo přemýšlí hlavou. Upozornil Plaga, který zároveň položil znovu důraz na to, že známky nejsou primární. Yes. Konečně. Tak, Plaga odmítl možnost prodloužení školního roku na úkor letních prázdnin. To jsme už řešili asi před měsícem, že jo? Minimálně z těch důvodů, že řada škol není klimatizovaná, že řada Ježiši, kámo. To u nás taky není. Kámo, já jsem si teďko vzpomněl na ten smrad na té střední škole, vole. Kdy tam člověk procházel těma šatnama, když šel z těláku, vole. A tam se nedalo dýchat, vole. Tak to je přesně u nás. No, Ježiši Kriste, doteďka mi z toho je špatně. A to je 15 fucking let prostě, jo. To bylo nedýchatelný, ty vole, fakt. A pak tam ještě takový ty týpci, který vypadají jak ice prostě, že jo. Ty lidi mezi 100 a 200 kilama. Jak tam zvedají prostě, ty vole, teďko. A teďko, dobrý kámo, jdu si dát jeden klik. Nebo jeden dřeb, že jo. Tak dělaj ten jeden dřeb, dělaj 15 minut. Mezi tím se tam spotí jak svině. No a celá ta škola z toho pak smrdí. Ježišmarja. Je pravda, že tohleto je přesně to, čeho bych se chtěl vyhnout. Řada zřizovatelů má naplánovaná rekonstrukce školy během léta a výuka stále probíhá ve stížných podmínkách. Tohle je důležitý. Typicky se rekonstruují školy během léta. Aha. To ta naše taky. Kdyby jsem doma už těch 6 měsíců dítě a u toho bys musel dělat home office s dítětem, tak neseš mi dítě další 2 měsíce. To já s tím souhlasím, Kvečer. Já jsem už o tom mluvil a říkal jsem, že to je jakoby jeden přesně z těch důvodů, který dokážu pochopit a proč je to důvod poslat jakoby dítě na prvním stupni do školy. Já tomu rozumím. Ale tady máš protiargumenty. Poměrně jakoby zásadní protiargumenty. Jo? A já naprosto dokážu pochopit, že prostě když máš doma dítě, který mu je 8 let, tak ho tam nechceš nechat. Ale kámo, neříkej mi,
Že se doma nepostará dneska o své 12-letý dítě prostě. Tomu nevěřím. Většina jo, ale prostě jsou i takový, no, co si budem. Ty tak kámo, tak prostě ráno mu uděláš jídlo. No. A co potřebuje jakoby to dítě víc, vole? Když teda samozřejmě se máš zabavit. Až jak Fortniteu, no, tak. No tak, to je samozřejmě jakoby extrém. Já opět chápu, že každá rodina funguje jinak. Obviously. Já jsem v úplně ideální situaci. Je mi přes 30, nemám děti a dělám práci, která mě baví. Ale neříkej mi, že se tohleto nedá prostě zařídit. Já nemám tušení. Jakoby od kolika let jakoby nejsou děti soběstační? Do 10 let třeba bych řekl? No, to možná přehání. Do tě 12, ne, bych tak typnul. Protože, jako samozřejmě to tady můžeme říct, že já nejsem soběstačný, ty vole. Prostě, když já ty vole tady spadnu ze schodů a zlomím si ruku, tak taky nejsem soběstačný prostě, že jo. To jakoby není jen vo věku tohleto, že jo. Taky prostě je o tom, jaký to dítě je. Prostě někomu je ty vole 8 a postará se o sebe a někomu je 15 a je to retard, že jo. To jste možná řekl špatný číslo, ale chápeme se, jak to je, že jo. No jdem dál. Někdo tam napsal, že nejsou sobě stačí do 18, ty vole. No ale tak, jako, podle... No, taky to je svým způsobem pravda. Tak, pokud by se to asi příznělo, lze uvažovat o vyrovnávacích kurzech anebo letních kempech během letních prázdnin. Podle Maďara, Čecha, je ale otázkou, zda k tomu budou okolnosti nakloněny aspoň v srpnu a riziko, jestli tam sedou lidi, děti z různých domácností a různých částí země. OK. No. Názory? Je to k zamyšlení, co? Docela. Je to takový, že já to chápu, ale je tam něco, co mi prostě trochu chybí. Celkově, no. Je to nezodpovědný, podle mě. Jsem zvědavej, až Mirka bude chtít to dítě, co ty budeš dělat. No kámo, já na rozdíl od tebe. Jí budu mrdat jako královnu. To stačí ti to takhle, tetu? A že jsi tohle řekl. Ano. Protože mě ten týpek fakt sere v tom chatu prostě. Uf, ty vole. Tak. Big uf. Výborně. Family friendly content. Family friendly content. Už se těším, až to bude na YouTube. No, to bude co zase na sranda, YouTube? Ty vole. Co na YouTube? Na Instagramu. Ne, prosím, ne.